A můžeš, babu. Je to tvoje zlato. Jo, tak dobrý večer, já vás vítám na dnešním webináři o imunitě. Já se teda jmenuji Bára, jsem farmaceutka nebo lékárnice a dneska vás tady tím večerem provedu. Na začátek vám řeknu něco obecně o imunitě, o fungování těla, taky to, co tu imunitu nám vlastně může kazit a z toho nám pak vyplynou nějaký jednotlivý oblasti, které se dají ovlivňovat, aby ta imunita byla co nejlepší a taky si trošku řekneme, proč se ty dané oblasti ovlivňují, protože zjistíme i trošku víc, jak to funguje. Imunita je vlastně, není jeden orgán ani jedna látka, je to takový soubor, spousta vlastně věcí, ať už buněk, signálních molekul, to jsou takový ty, co nám dávají vědět o tom, co se kde bude dít a probíhají tím tělem a nesou nějakou informaci a pak jsou to taky nějaký bariéry v tom těle, který nás chrání, který taky tvoří tu imunitu. Takže to tělo vlastně neustále vyhodnocuje to, jestli se ta imunita má jakoby zapnout, má nás nějak podpořit, nebo naopak, jestli se má zregulovat, aby neměla přehnaný jakoby účinek a jestli má některé věci taky tolerovat, aby zase třeba nevznikala přehnaná imunitní odpověď na věci, které jsou naprosto běžné. To může být takovýto přestimulování, extrémní reakce třeba na nějaký alergizující podněty a podobně. Takže je to vlastně takovýto ideální vyladění toho balancu. Není to vlastně takový to nabustování, to si můžeme představit v nějaký akutní fázi, ale celkově je to vlastně spíš takzvaná jakoby regulace, aby ta imunita na všech těch svých úrovních fungovala nějakým způsobem přiměřeně. Ta imunita se dá rozdělit na právě tadyhle ty tři věci, což je vrozená imunita, což je taková ta rychlá reakce, kterou vlastně podporujeme v té akutní fázi třeba té nemoci. Pak je adaptivní imunita, ta se vytváří jakoby časem, to je taková ta paměť, takhle funguje třeba očkování, anebo právě ta naše dlouhodobá ochrana, kterou si my vytváříme nějakýma těma našima návykama. A pak je to taky bariérová imunita, to je taková ta ochrana a to je tak, jak funguje naše kůže, jak fungují naše sliznice, jak vlastně si jsou správně osídlený bakteriální mikroflorou, ať už v ústech, nebo třeba v našem střevě, ten mikrobiom, tohle to všechno vlastně spadá do té imunity a tam všude my nějakým způsobem můžeme cílit nějakýma našima krokama, který budeme dělat. Tam potom tu imunitu vlastně, když si to jenom v rychlosti probereme, tak spadá několik věcí, který ovlivňují. A to je třeba, nebo teda hlavně je to jídlo a takový ty základní potřeby, jako je jídlo, spánek, a podobně. Když se na chviličku zastavíme jenom u toho jídla, tak samozřejmě stravování by mělo být základ tvoření zdraví imunity. To znamená, že bychom měli dodávat všechny nutrienty, což znamená tuky, bílkoviny, sacharidy a taky vitamíny, vlákninu a podobně, aby ta imunita se měla z čeho tvořit, protože pokud to jídlo není správný, respektive převažuje tam třeba nadměrné množství cukru, alkohol, nadměrné množství ultraspracovaných potravin, anebo jsme v kalorickém deficitu, to znamená, že tomu tělu nedáváme to, co bychom měli, tak i ta imunita potom nefunguje správně. Tam se potom dotkneme trošičku i vlastně doplňků stravy, protože ne všichni dokážeme být pořád 100% a můžeme si těmi doplňky vhodně pomoci v různých obdobích, abychom právě vyladili to, co nejsme schopní tím jídlem zajistit, anebo když jsme v nějakém disponovaném, ať už stresovým nebo sportovním období nebo zimním období, tak jsme schopni si ty důležité látky vlastně nějakým způsobem takzvaně suplementovat. A to jsou ty doplňky stravy.
S tou stravou taky velmi úzce souvisí zdraví našeho střeva, jak už jsem říkala, ten mikrobiom, který se dá taky jak stravou, tak některými vhodnými doplňky ovlivnit na tu naši pozitivní vlnu. U toho je ještě dobrý potom zmínit jenom osa, vlastně mozek střevo, kde vlastně spousta těch látek, které ovlivňují i naši psychiku, i tu imunitu se právě nachází ve střevě a proto je ta strava naprosto stěžení, ale k tomu si potom ještě řekneme víc. Další věc potom jsou věci, co na nás působí třeba zvenku, jako jsou volní radikály, to jsou takový ty jakoby stres pro naše buňky, nebo to můžou způsobovat i vlastně odbourávání nějakých odpadních látek a to se potom zase dá ovlivňovat nějakýma vhodnýma prostředkama, aby se snižoval ten oxidativní stres a zvýšila se vlastně ta ochrana těch našich buněk, což se děje třeba právě u zánětu nebo u nějaký toxický zátěže u lidí, co kouří nebo mají chronický stres, tak je fajn tadyhle to nějakým způsobem kompenzovat. Další určitě stavební pilíř správné imunity je dostatek spánku, minimalizace stresu, protože to velmi úzce vlastně souvisí s tím, jestli ta imunita se zapne dostatečně a bude nebo nebude fungovat, protože vlastně takový ty opravný mechanismy našeho těla se dějou v hluboké fázi spánku, proto je důležitý mít i tadyhle tu oblast nějakým způsobem pokrytou, že když budete dělat všechno okolo, budete mít skvělé jídlo, budete, já nevím, cvičit, brát vhodné doplňky stravy a nebudete spát, odpočívat a regenerovat, tak vaše imunita stejně nikdy nebude taková, jaká by mohla být. Další určitě oblastí, který se dotkneme a souvisí s imunitou, je otužování a pohyb, protože to je vlastně zase druhá stránka takzvaný stresové reakce, protože máme pozitivní a negativní stres. Ten negativní stres je právě to, když nespíme, jsme v takovém tom neustálém chronickém napětí a pak existuje takzvaný pozitivní stres a to je právě vystavování se lehce nepříjemným situacím, jako je třeba cvičení, otužování a podobně, které můžou na to tělo působit úplně opačně a můžou tu imunitu krásným způsobem modelovat tak, aby nám to bylo prospěšné. Tak, pak se určitě taky dotkneme esenciálních olejů, protože tady vlastně je to způsob, který dokáže ovlivňovat všechny tadyhle ty oblasti, o kterých jsem mluvila. Budu potom o tom mluvit ještě detailněji později, jak funguje vlastně působení esenciálních olejů skrze čich, skrze aplikace na pokožku, co to způsobuje v tom našem těle a jak vlastně tou fyziologickou cestou dokážou ty oleje ovlivnit a vlastně některé ty oblasti i velmi, velmi rychle. Takže ty esenciální oleje, difuzování a topická aplikace na tělo je vlastně jedna z velmi účinných metod, jak pokrýt všechny tadyhle ty oblasti, aby fungovaly správně. Říká se tomu takzvaný multimodální účinek, že dokážou vlastně působit na různé oblasti, když je to třeba jenom jeden druh oleje, tak dokážou působit vlastně různými mechanismy a to si potom taky řekneme. Protože ty oleje, abyste si to uměli představit, dokážou ovlivnit třeba i základní věci, jako je tep, napětí svalů, hladinu stresových hormonů a podobně, takže oni opravdu fungují na té fyziologické úrovni, jenom se o tom takhle úplně nemluví. A další věc, poslední bude, když už se snažíme si naladit vlastně ideální prostředí pro naše fungování, pro naše tělo, tak bychom měli i omezit nějakým způsobem chemické látky, které zvenku působí nebo i zvnitřku působí na naše tělo, protože to potom dokáže velmi jakoby pokazit tu naši snahu, kterou my máme v tom, abychom tu imunitu správně budovali, protože to tělo se pak vlastně neustále zaobírá analýzou a tím, jestli má bojovat s nějakou danou chemickou látkou a nesoustředí se na to, aby bojovalo s těmi patogeny, s kterými bojovat má, když je od něj vyžadovaná ta imunitní odpověď. Takže je vlastně přestimulovaný
a není vlastně ta imunita správně regulovaná, aby odpovídala tak, jak má, a můžou tam být prostě přehnaný reakce a je hlavně vyčerpaný jakoby, ten potenciál té imunity na úplně věci, které by vůbec nemusela řešit. Takže to bude takhle 6 oblastí, kterých se dotkneme a probereme si je trošičku víc do hloubky a začneme teda tou stravou, jestli takhle ten úvod na srozuměnou bude stačit, a já ráda předám slovo Barče, aby nám řekla k tomu stravování a těm doplňkům něco víc. Tak já děkuji za předání slova, všechny zdravím. Navážu na to, jak zmiňovala Barča v tom úvodu, že fakt pestrá strava je základ všeho, protože bez té kvalitní a pestré stravy, kdy nebudeme mít dostatek bílkovin, ovoce, zelenina tam nebude, vláknina, případně jsou fajn tam i zahrnout potom fermentované potraviny, hlavně taky pitný režim, tak prostě bez toho to jako fungovat fakt bohužel nebude. Takže to, co jíme každý den, má prostě největší vliv na to naše tělo a nemá jako význam sahat hnedka po těch doplňcích, tam je to potom prostě spíš na to sáhnout, pokud už nestíháme to fakt jakoby ujít. Jo, takže prostě pokud nebudeme dobře jakoby jíst, tak tím, že si vezmeme nějaký doplněk, tak nás to úplně jako nezachrání. Je potřeba vlastně to mít tak jako všechno pohromadě. Pestrá strava a potom pokud už na nás něco leze, tak určitě je fajn se zaměřit třeba na vitamin C, který může zkrátit tu délku toho nachlazení, ale jenom na ten vitamin C jako velmi ještě opatrně. Tam to neznamená, že prostě pokud na mě něco leze, tak to prostě tam jako nastřelíte, respektive přestřelíte, protože ten vitamin C vám může způsobit průjem a nehledě na to, že to tělo, pokud ho má v těle opravdu jako moc, tak ho stejně vyloučí. Jo, takže to zase jakoby neznamená, že prostě na mě něco leze, tak tady do sebe názu prostě 4 tabletky a budu si říkat, juchu, super, a jsem jako hnedka zdravá. Tak to bohužel úplně jako nefunguje. Dobrý, na co další doplněk se třeba zaměřit, skoro v období, co se týká podzim až jaro, hlavně přes tu zimu, tak je vitamin D, kterýho prostě všeobecně máme málo, protože máme tu málo jako sluníčka. Myslím si, že většina lidí, kteří prostě jdou ráno do práce, přijdou večer, tak bohužel v tom jakoby zimním čase prostě odcházíte za tmy a přicházíte za tmy a během toho dne se na sluníčko člověk bohužel moc jako nedostane. I když jsme třeba máme s dětma a chodíme ven, tak bohužel u nás toho sluníčka tady je fakt jakoby málo, takže je fajn se zaměřit i na doplnění vitamínu D. A u toho vitamínu D on funguje, že jenom jakoby nás neposiluje, on tu imunitu, ale spíš ji tak jako vyvažuje. To znamená, že on pomáhá tělu bojovat s infekcí a zároveň brání tomu, aby ta reakce nebyla prostě přehnaná na tu danou jakoby infekci. Tam, co k tomu jakoby hezky pomáhá, taková poučka, kterou jsem si teda jakoby našla, není to úplně z mojí hlavy, tak je fajn, když si to představíte vlastně ten vitamin D jako hasiče. To znamená, že on jim pomáhá vyjet tomu požáru a dohlíží na to, aby při tom hašení nezničil celý dům. Jo, takže on to tak jakoby hezky tam tak jako zaobaluje. Další vitamíny, na které je fajn se zaměřit, tak jsou vitamíny skupiny B, hlavně je tam teda B12, a ta B12 jako kvalitní se nejčastěji vyskytuje převážně v živočišných produktech, jako je maso, hodně jsou tam jakoby játra. Věřím tomu, že všichni vegetariální vegani to jakoby vědí, že ty většinou na to jako trpí nejčastěji, že tam je fajn to nějak jakoby suplementovat, ale je pravda, že i asi jakoby i my, co jíme prostě všechnu stravu, tak rád by se měli zvládnout to ujíst, ale třeba já osobně, vzhledem k tomu, že já teda prostě jako nedávám, tak i občas jsem tam prostě radši ten vitamin vezmu, abych věděla, že to tam mám prostě jako pokrytý. Dalším doplněk, který určitě je skvělý na tu imunitu, tak je rozhodně zinek, který je takovej klíčový pro tu imunitu. A ten je dobrý hlavně navýšit potom při té začínající viróze, tam on jakoby může hodně pomoct. Další, na co bychom neměli zapomínat, tak je železo. Opět se to tam jakoby
nebo váže s tím naším jídlem, protože i to železo hodně bývá taky v těch jako živočišných produktech. Samozřejmě můžeme ho doplnit i jako z rostlinných stravy, ale prostě bohužel v té rostlinné stravy ho většinou bývá málo. A ještě ke všemu, nebo teda nevidím na všechny, ale když to tak jakoby vezmu, tak hlavně jakoby ženy trpí na ten nedostatek toho železa. Samozřejmě je to způsobeno jakoby naším cyklem, i to menstruací, kdy prostě tím odchází toho železa docela dost jakoby z krve, tak jenom myslete prostě na to, pokud jste unavený, tak jako je fajn to železo prostě doplnit. A právě, jak už jsem zmiňovala, při tom nedostatku můžeme být unavení a když jsme unavení, tak jsme prostě potom náchylnější těm infekcím. Ještě jenom u toho železa, tam, aby jsme zvládli, nebo aby se nám nejlíp jako vstřebávalo, tak je vhodný ho kombinovat s tím vitamínem C, protože to C tam potom pomáhá na vstřebávání těch látek do toho těla. A jenom jako na to pozor, když už budete to železo třeba brát, tak rozhodně nezapíjet kávou, černým čajem, mlíko, protože naopak to železo jakoby zhoršuje to jeho vstřebávání. Dalším hodným doplňkem je třeba omega, protože ta omega nám má protizánětlivý efekt, podporuje nám imunitu, samozřejmě i mozek. A myslím si, že taková omega taky asi míváme docela jako nedostatek, protože upřímně kolikrát do týdne jíme kvalitní ryby. Další věc je ta, že jako vůbec tu sehnat kvalitní ryby je další otázka. No, takže i občas sem tam se hodí opravdu tu omegu-3 doplnit. A pak bych navázala o tom, jak zmiňovala Barča, že i základem pro tu naší imunitu je vlastně zdravý střevo, že to střevo je vlastně fakt propojený a když máme jako zdravý střevo, tak je to relativně takové jako základ pro tu naší imunitu. Takže tam potom je třeba vhodný, pokud jste často nemocný a máte i nějaký, berete třeba antibiotika nebo něco, tak určitě jako zařaďte probiotika, protože bohužel ty antibiotika mají hodně špatný vliv na to naše střevo a ty antibiotika fakt dokážou třeba jako na měsíce. Jo, třeba tam jako dělá to pro ně jako dobrotu, takže tam je fajn se jako na to zaměřit. U těch probiotik, tu mám ještě jenom poznámku, že je to dobrý užívat, pokud užíváme ty antibiotika, tak je dobrý s nějakým odstupem prostě 2 až 3 hodin od nějaký jakoby stravy, protože, jak jsem zmínila, ty antibiotika, když užíváte antibiotika, tak ty probiotika užívat s tím současně, ale je dobrý to dát až nějaký jako 2 až 3 hodiny po těch antibiotikách, protože jinak vám to rozhodí ten mikrobiom klidně i na ty měsíce, což už jsem vám tady jako říkala. A samozřejmě je potřeba to tam potom užívat pravidelně a nejenom jako jednorázově, jako je to u většiny prostě jakoby těch vitamínů, že jakmile si to dáte jednou, tak neočekáváte zázraky, tak to bohužel nefunguje, je potřeba na to myslet pravidelně. Tak to za mě na závěr, že je potřeba na to myslet a brát vše pravidelně, aby to mělo ten správný efekt. Jo, super, moc děkuji. Já jenom teda shrnu k tomu, že ne všechny doplňky je potřeba brát pořád. Barča vypíchla určitě nějaký, který jsou rozhodně stěžení na tu imunitu, ale neznamená to, že to musíte suplementovat prostě celoročně, stačí, když to bude v nějakých disponovaných obdobích. Jo, když víte, že se blíží třeba září, děti nastupují do školy, přinesou spousta zajímavých věcí, jo, nebo když jedete na dovolenou, tak nasadí ty probiotika třeba i v létě nějakou kůru jakoby předtím, takže určitě jakoby s tím pracovat, ne jakože tady to všechno musím brát furt, ale opravdu to dávat funkčně v těch obdobích, kdy to má smysl. A jenom to je hezký, že si řekla to s těmi antibiotiky, protože nedávno se mi dostala otázka hlasovkou, jestli právě, že v tom ty lidi nemají vůbec jasno, jestli ty probiotika užívat současně s antibiotikem, jakoby už v tu dobu, anebo dobrat ta antibiotika a pak teprve nasazovat probiotika. Takže super, že jsi zmínila, že už rozhodně nasazovat hned okamžitě, jak přichází do toho těla antibiotika, nečekat na tu paseku, kterou to způsobí a určitě ten rozestup je tam důležitý, jak jsi zmiňovala. Takže za mě super.
A přejdeme teda na další téma, což byly antioxidanty, volné radikály, které vznikají v těle vlastně při běžných procesech nebo to, co nás ovlivňuje vlastně zvenku. A jsou tam vlastně nějaké možnosti, jak snížit ten oxidační stres a co to ten oxidační stres vlastně je. Tak předám slovo Myšce a ona nám k tomu řekne něco víc. No, holky, já vás tady všichni vítám, já jsem Míša. Nebude to úplně odborný, já na to úplně odborný nejsem, ale řeknu vám to tak nějak svýma slovama, tak snad to bude OK. První bych začala tím, že jsem máma 3 dětí a že esenciální oleje máme tak 2 roky a vůbec jsem je nepořídila kvůli podpoře imunity. Bylo to kvůli spánku, který ale s tou imunitou dost úzce souvisí, což vám holky řeknou potom později. Moje překvapení bylo, že první ty výsledky jsem fakt viděla na té imunitě, kdy se nám ten počet těch nemocí jako fakt rapidně snížil a byla jsem z toho opravdu překvapená a vlastně proto jsem se rozhodla jít i touhle cestou. Já jsem si pro vás připravila povídání o Ningxe. Je to takový multivitamin. Je to paradox, protože Ningxe rozhodně nebyla moje první volba na podporu imunity, co se týče takhle esenciálních olejů a aromaterapie. Mě totiž vůbec nechutnala. Každopádně jsem si k ní našla svoji cestu a děti zbožňujou. Takže momentálně už ji minimálně 4 měsíce opravdu pravidelně pijeme. Teda takhle děti, my dospělí ne, protože přece jenom ještě je to docela finančně náročnější, ale já fakt věřím tomu, že se to vyplatí, protože teďko je to 14 dní zpátky, co nás skolila prostě totální chřipka, šílená. Skolila nás všechny, kromě toho Víti, který to fakt je každý den. Byly tam nějaký náznaky rýmy, kašle, ale rozhodně to nebyla taková katastrofa jako u nás a fakt to přisuzuju tomu, že tu imunitu nějakým způsobem takhle podporujeme. Ta Ningxe má denní dávku na dítě, je to 30 ml denně a 60 ml pro dospělého. Je to takovýhle pytlíček, já to mám ráda v pytlíčkách, líp se mi to jako dávkuje, můžu to koupit i ve flašce. A můžou to děti už od 6 měsíců. Takže to je takhle, jak to můžete používat. A proč to vlastně funguje? Naše imunita začíná vlastně ve střevech, což už tady holky zmiňovaly. Můžeme si to představit jako takový imunitní centrum. A Ningxe obsahuje bobule a rostlinné látky, které podporují vlastně to střevní prostředí. V tom našem imunitním centru jsou buňky, které můžeme poškodit ten oxidační stres, který už zmiňovala vlastně Barča. A můžeme si to představit jako takový reznutí těch našich buněk. Ten oxidační stres vlastně způsobuje nevyspání, vyčerpání nebo nadměrný stres, nekvalitní strava, jak už zmiňovala Barča, a nevyvážená, nějaký záněty v těle a nebo znečištěný, nebo naopak až chemicky přečištěný prostředí. No a na tohle všechno jsou dobrý ty antioxidanty, který vlastně ta Ningxe obsahuje. Ty fungují jako ten ochranný štít a pomáhají vlastně buňkám vydržet tu každodenní zátěž a fungovat tak, jak mají. A ta Ningxe je plná antioxidantů, je plná vitamínů a živin, který je prostě potřeba tomu našemu tělu dodávat rozhodně pravidelně. Je potřeba říct, že nepůsobí jako stimulant imunity, ale jako regulátor toho imunitního prostředí. A navíc vám dodá potřebnou energii, která je důležitá při podpoře imunity, protože když nemáte energii, tak ta obrany schopnost prostě nefunguje tak, jak má. Co jsem vám ještě chtěla říct, a myslím si, že to je důležitý, tak je, že ta Ningxe vám vlastně pomůže i třeba při špatném spánku, při bolestech hlavy, při zažívání nebo právě při zvládání toho stresu. A my máme tady u nás mezi holkama i dobrou zkušenost, vlastně Stráženka, ta tu asi dneska není, ale tak ta má zkušenost, že jí velmi pomohla při exému u malého a je to právě spojený s tím, že všechno začíná ve střevech a spoustu těch exémů mají ten
prvopočátek právě tam. My všichni ho tady asi používáme právě hlavně primárně na tu podporu imunity. A mně se na tom líbí, že to je prostě taková jednoduchá, pro mě teď už i chutná podpora imunity, je to takový náš malý ranní panák. A to je asi všechno, co bych vám k tomu řekla. Takže pošlu slovo dál. Super, Míško, děkuju. Jsem moc ráda, že jsi se dotkla právě i toho psychického stavu, který ta Ningxia dokáže podpořit. To je to, o čem jsem mluvila na začátku, ta osa mozek, vlastně střevo, kde spousta těch látek, které udržují naši dobrou náladu, vzniká právě ve střevě a proto se tady o tom neustále dokola bavíme v rámci probiotik stravy, tak i tý Ningxi, že dokáže vlastně podpořit i tu psychickou pohodu, která pak zase je klíčová pro všechny ty další oblasti. A možná bych jenom ještě u té Ningxi zmínila, ty si říkala, že je to teda nápoj z bobulí, tak je to nápoj z takových těch červených, tmavých bobulí, jako je kustovnice, borůvky, granátový jablko, třešně, švestky, aby jenom měli všichni představu o tom, že to pití je červený a právě tady ty tmavý barviva jsou ty antioxidační látky, polyfenoly a další látky, které obsahuje, které příznivě ovlivňují to střevo a tu imunitu jako takovou a přesně si krásně zmínila, že jí pomáhají regulovat. To je vlastně ten náš cíl, o kterém jsem mluvila na začátku. Ne nějaký přehnaný boost nebo přehnaný potlačení, ale potřebujeme správně zregulovanou imunitu, takže i tady na to je to skvělý. Kačí, chtěla jsi Já něco? tady, jo. Poznáš, že mám vyplý mikrofon, viď? Tím, jak tady zase se Matez přišel a rozloučit, tak nevím, jestli úplně Myška jmenovala takovou tu přidanou hodnotu, kterou v tom třeba vidím já. A to je přesně ten stav, že v zimě prostě neseženeš přesně tady ty bobuloviny v nějaký jako freshový fázi, kde by opravdu v sobě ty vitamíny a ty živiny měly. A v tomhle případě právě ta Ningxia mě baví, že vím, že tomu Matesovi naleju 30 ml, sobě 60 ml a mám vyřešeno. Jo, stejně jako se Barča vlastně bavila o nějakých suplementech, nějakých doplňkách, tak to je přesně ten stav, že ty vlastně potom sáhneš, dostaneš to do toho těla a můžeš si udělat tu pomyslnou fajfku. Kort třeba, jestli na nás koukají nějaký maminy nebo budou koukat, ty děcka jsou prostě vybíraví, jo, jednou jahody jí, jednou jahody nejí, jednou jí borůvky, jednou borůvky nejí, myslím, že to známe asi úplně všechny. Pak A nejí já vůbec neznám, nic. pak nejí vůbec nic, to máme třeba teď my, což je super, jako obdobíčko, to miluju nejvíc, ale je to přesně pak, já teda neznám dítě, který by nemělo rádo Ningxu, mimochodem. A Matez, když ze začátku úplně k ní nenašel tu cestu, tak já jsem ji třeba dávala do kaše. Je fajn, že vlastně se dá, tím, že je to v takové formě, různě prostě vymyslet. A ještě, co bych chtěla teď říct skrz toho Matese tím, že teď má rýmu, tak fajnová je i teplá. Nesmí být ohřátá, nesmí tam samozřejmě projít varem, aby jsme nezabili všechno to, co v ní je, ale taká ta optimální teplota toho těla 30-37 stupňů na to pití absolutně v pořádku, jestli mi babu potvrdíš tady tu teplotu. A je to fajn i na bolest v krku a já třeba, jakmile po mně něco jde, na mě něco leze, nejenom, že navyšuju vitamíny z jinek, ale navyšuju právě i tu Ningxu. A za 3 dny jsme byli venku, my jsme teda chřipku neměli, tady to bylo jako lehčí a je fakt, že padla celá ta 700 ml lahev za ty 3 dny, ale myslím si, že to stálo rozhodně za to. Tak to je jenom takhle, jenom k Ningxi ještě. To je totiž naše láska, takže jsem Jo, musela. Ne, že by ty si neřekla. Ne, to je super, přesně tadyhle ty naši nejedlíci, to mě vždycky jako vypadne, ale vím, že ty s tím máš bohatou zkušenost, takže to ráda zmíníš. A já ještě jenom v tomhle zmíním to, že to, co jsi říkala, přesně to nedozrálý ovoce, který jakoby je a není tak skvělý jako v létě, takže ta Ningxia je výhodná v tom, že je to přírodní zdroj. A vždycky, když si na váhu dáme jakoby synteticky vyrobený vitamin C a přírodně získaný, třeba když se bavíme jenom o tom Cčku, nebudeme teď zabíhat do jiných podrobností, tak vždycky ta přírodní forma tím, že obsahuje nejenom to Cčko, ale ještě ty další látky, které se přirozeně v té potravině, když je v celku vyskytujou, tak napomáhají tomu vstřebání a proto tělo je to vlastně mnohem příjemnější a mnohem vstřebatelnější forma, než klasicky třeba uměle vytvořená ta molekula toho daného vitamínu. Tak to jenom takhle k tomu, jak Barča třeba zmiňovala
železo, že je ho vhodný třeba kombinovat s C, aby se dobře vstřebávalo, tak já třeba toho využívám, protože beru železo teďka v těhotenství a ráno si ho dávám právě s Ningxou, takže si tam dávám přírodní zdroj vitamínu C, abych podpořila vstřebání toho železa. Tak a teď už se dostáváme k další oblasti, kterou jsme se dotkli i tou Ningxou, což jsou emoce a taky spánek, a na to je tady naše přebornice spánková, která vyzkoušela už úplně všechno a konečně to funguje, a to je Stefi, tak tě poprosím, abys nám k tomu taky něco řekla. Tak, krásný večer, já vás tady taky všechny zdravím a přesně jak řekla Barča, tak my jsme si tím spánkem hodně prošli, byl to vlastně i důvod, proč jsem si esenciální oleje pořídila a proč jsem s nima začala. Takže teď bych tak nějak chtěla shrnout, jak se vlastně spánek vztahuje k té imunitě, proč na ní taky působí. Vlastně během spánku se tělo jakoby opravuje, jo, protože konečně prostě vypne, takže se nastaví do takového režimu a přesně jak už zmiňovala i Barča na začátku, tak právě v hlubokém spánku se aktivuje imunitní systém, regeneruje se vlastně nervová soustava a tělo tak vlastně v uvozovkách dohání, co přes den nestihlo, takže z toho důvodu je ten spánek opravdu důležitý a je důležitý i nějakým způsobem tam mít tu hlubokou fázi toho spánku, což třeba když jsou dětičky, co se často budí, tak jsou často většinou víc v tom lehkém spánku, takže určitě fajn ten spánek z tohohle hlediska řešit. A přesně pokud to dítě je právě dlouhodobě přetažené, nevyspané nebo usíná ve stresu, což se taky může třeba z různých důvodů stávat. My jsme si tím dokonce doma taky prošli, když jsme řešili nějakým způsobem staršího syna usínání s tatínkem a pak jsme to chtěli trošku pozměnit, tak vlastně přišly docela zajímavý stavy, kdy ten Máťa nám usínal prostě ve stresu. A pak se to projevovalo i nočními běsy, ale i přesně tím, že najednou začal zase víc a víc spadávat do nemocnosti. Přitom jsme si mysleli, že máme imunitu krásně olejema pokrytou, ale ten spánek fakt prostě tam najednou zase udělal prostě paseku. Takže zvlášť u toho stresu, když to tělo usíná ve stresu vlastně, tak ono produkuje víc stresového hormonu, což je kortizol. A kortizol je sice super, když potřebujete zvládnout stres, ale když je ho hodně a hlavně když je ho hodně dlouhodobě, tak tu imunitu vlastně tlumí. Takže pak prostě to dítě nebo i dospělí, že když se bavíme o imunitě všeobecně, tak může jíst prostě zdravě, můžete suplementovat vitamíny, ale pokud prostě ten spánek tam není dobrý, tak to tělo vlastně nemá prostor se bránit. Pak ještě, co se týče třeba emocí, tak je důležitý za mě zmínit, že třeba děti je neumí tolik zpracovávat jako my dospělí, protože prostě ten jejich mozek to ještě tak neumí a tím pádem si všechno ukládá do těla a nervový systém je vlastně jakoby non-stop v napětí a to tělo je v takovým v uvozovkách režimu přežití nebo prostě v pozoru a v tomhletom jakoby režimu přežití se ta imunita právě netvoří. Takže určitě je třeba dávat pozor i na tohle, na ty emoce u těch dětiček a nějakým způsobem se to snažit regulovat a řešit. A když už jsme teda u toho řešení, tak se vrátím zase ke spánku. Určitě to není u toho spánku prostě o jedné věci, je to za mě tak nějak jako o celém komplexu, o nějaký určitě i rutině. Za mě teda jakoby, co ovlivňuje i spánek, tak je třeba světla, takže je fajn na večer prostě ty světla tlumit nebo používat nějaké červené, oranžové světla a určitě, co určitě všichni víte, tak omezovat obrazovky, omezovat třeba, vím, že se často dětem pouští pohádky před spaním a tak,
tak je dobrý, pokud prostě máte problém u dítěte se spánkem, tak si na to trošku dát pozor a zapřemýšlet nad tím, jestli si radši tu pohádku třeba nepřečíst. Potom teda, jak jsem zmiňovala, tak určitě ta rutina. A není to jen tak nahodile, má to i svůj důvod, protože dětem fakt hodně pomáhá předvídatelnost. Jo, oni prostě fakt, jak mají ten mozeček, jede jim to tam v té hlavičce, tak prostě když mají se čeho chytit a mají právě ten režim, tu rutinu a ví, co je prostě čeká, tak v tom cítí vlastně i bezpečí. A ona, ta rutina ve skutečnosti ani nemusí být dlouhá. Jo, fakt stačí přesně prostě jdeme se vykoupat, vyčistíme si zoubky a přečteme si pohádku. A prostě stačí to dítě už si to prostě pak vždycky spojí a vždycky už pak, když to děláte dlouhodobě, tak vlastně už pak chápe, že už se chystá na ten spánek. I to tělo vlastně pak už reaguje tak, že prostě mu ten mozek jakoby pošle ten signál, že už se chystá teda na spánek a už se taky jakoby sklidní. A potom dalším řešením tak je teda i ta aromaterapie. A nepomáhá se spánkem jen tak, je to právě způsobeno tím, že vlastně ona pracuje přes čich s tím limbickým systémem a tím pádem přesně s těmi emocemi, se stresem a s těmihle věcmi, které, jak jsem zmiňovala, ten spánek hodně ovlivňují. A vlastně pomáhá se tedy přepnout z toho stresu do toho klidu a tělo pak má právě prostor posilovat tu imunitu. A v poslední řadě, co bych chtěla zmínit, tak určitě tady nebudu jmenovat nějaké konkrétní oleje, které na ten spánek nebo na ty emoce můžou pomoci, protože jich je strašně moc. A má to svůj důvod. Jo, protože třeba, když řešíte přesně nějaký rýmy, kašel nebo něco, tak my vám jsme schopni prostě napsat dej tohle do difuzéru, dej tohle do rolonu a jakoby víme, že to z 99% prostě zabere, pomůže a zacílí. Ale u toho spánku prostě je to složitější. Každý si vlastně, každý fakt má tu jinou biochemii toho těla, každý dítě je jinak senzitivní, potřebuje něco jiného, některý potřebuje víc fakt jako uzemnit, některý zase potřebuje sklidnit třeba spíš tu emoční stránku, někdo zase prohloubit víc ten hlubší spánek a tak dále. Takže fakt na každého v tom spánku působí něco jiného, takže se tam vlastně v uvozovkách hledá ta kombinace, která sedne. Jo, to vlastně, jak Barča zmiňovala, tak my jsme fakt jako hledali celkem dlouho, protože prostě nám nezabralo jen tak něco, ale taky jsme našli. Takže věřím, že když jsme našli my a fakt jsme jako hledali, tak, že najde každý, ale jenom, jak říkám, chce to tu trpělivost a nedá si prostě tady říct, že bych vám teď tady jako řekla 3 oleje prostě, který vám jako ten spánek pořeší. Takže to je asi všechno za mě. Jo, super, moc děkuju. Já bych tady k tomu vyčerpávajícím povídání řekla asi jenom takovou jednu malou věc na uvědomění a to je, že jestli jste si všimli, tak Stefi hodně řešila a mluvila o spánku dětí. Ale nezapomínejte taky na sebe. Určitě tady je spousta maminek, které jsou unavený, jsou ve stresu a kvalita toho jejich spánku třeba kvůli tomu stresu i kvůli dětem a dalším okolnostem není úplně dobrá. Tak určitě řešte alespoň ty emoce třeba přes den pomocí nějakých pomocných mechanismů, který si sami najdete, vypněte ty obrazovky před spaním a stejně jako tomu dítěti přečtěte tu pohádku, tak si sami třeba přečtěte 2-3 stránky v knížce a udělejte si tu rutinu i sami pro sebe, protože prostě máme takový tendence, jakmile máme ty děti se starat více o ně než o sebe, takže tohle to má být jenom takový malý připomenutí toho, abyste mysleli i na sebe v rámci emocionální pohody a balancu, protože to je naprosto stěžejní, protože když vy budete v pohodě, vaše imunita bude v pohodě a ten stres se nepřenáší dál potom na ty ostatní členy té rodiny, když můžeme benefitovat komplet.
Kačí? Já jenom tady k tomu přesně vždycky ze zkušeností, když řešíme s kýmkoliv ten spánek a z 80% to je prostě vždycky ten dětský spánek a hlavně i ty emoce, tak hrozně ráda říkám jednu větu a to si zapamatujte úplně všichni, co tady teď jste. Když padá letadlo, tak tu kyslíkovou masku si vždycky musí nasadit první ta máma, aby se postarala o to dítě. A takhle je to úplně se vším. Takže tady to si někam zapište a myslete na to. A nemusí ten druhý být to dítě, klidně to může být pes nebo křeček. Jo, děkuju, to si krásně shrnula jednou větou, to, co jsem se tady snažila vysvětlit. Díky moc. Tak a další určitě stěžejní oblastí, která dokáže jako podpořit tu imunitu, jak jsem mluvila o tom negativním stresu, o kterém teďka mluvila Stefy, tak pak existuje takzvaný pozitivní stres, který si můžeme dopřát právě v rámci pohybu, otužování nebo nějakých dalších aktivit, které můžou jednak pomoct našim emocím, můžou pomoct tím pádem i naší imunitě a k tomu nám něco poví Domča. Tak hezký večer, já vás tady všechny vítám a já jsem si připravila pár informací k pohybu a k otužování. Tady ty dvě složky jdou spolu ruku v ruce, protože samozřejmě obojí má něco společného. A na úvod určitě bych chtěla říct, že imunita miluje pravidelnost. Není to o jedné procházce, o jednom vykoupání se ve studené vodě, o jednom nějakém dlouhém výletu, ale určitě je to o nějaké pravidelnosti a o tom, abyste vlastně zahrnuli pohyb do svých denních činností. Pohyb jako takový potřebujeme proto, aby nám rozhýbával lymfu, lymfatický systém, protože díky tomu vlastně se naše tělo čistí a lymfa jako taková nemá svůj motor, ona potřebuje ten pohyb proto, aby fungovala, takže to je vlastně podstatou toho, proč ten pohyb. A nemusí to být žádné dlouhé kilometrové procházky nebo aktivní silový trénink. Ono nám opravdu stačí do našeho běžného života zařadit obyčejnou chůzi, ať už prostě kolem baráku 15-20 minut denně nebo prostě do práce pěšky místo toho, abyste jeli autem, pokud je to samozřejmě možné, nebo jít s košem 10 pater dolů a 10 pater nahoru místo toho, abyste si vyjeli výtahem. Takže opravdu stačí jakýkoliv pohyb, který pro své tělo uděláte během toho vašeho běžného dne. A samozřejmě pokud do toho zapojíte nějaké pravidelné delší procházky, túry nebo plavání, cokoliv, co je vám z pohybu příjemné, tak to vždycky bude pro budování a zlepšení té imunity a jenom pro, nikdy ne proti. Pohyb zároveň snižuje stres, protože stres je jeden z největších zabijáků imunity, samozřejmě ten negativní stres, takže pohyb tím, že se hýbete a vyvětráte si hlavu, tak vlastně snižujete hladinu toho negativního stresu a tím se dostáváte zase k té podpoře té vaší přirozené imunity. A můj pohyb je vlastně právě o tom, že jsem se naučila chodit na ty pravidelné procházky, ať už vygumovat mozek, vyresetovat z běžných denních činností a počítačového světa, nebo prostě k tomu, abych právě se nějakým způsobem tu imunitu podpořila a samozřejmě s tím i kondičku. No a co se týče dětí, tak u nich je prostě pohyb základ. Určitě potřebují chodit ven každý den, ať je teplo, ať je horko, ať je zima, ať sněží, ať prší. Ty děti potřebují ten adaptivní pohyb venku, protože oni se učí, jejich tělo se učí reagovat na to, jaké je zrovna kolem nich prostředí a to jim právě tu imunitu zvyšuje. To, že je jako matky se snažíme chránit před teplem, před chladem a různýma změnama počasí, tak jim vlastně trošku ubližujeme, protože oni potřebují, aby se jejich tělo naučilo reagovat na ty změny, které jsou venku. Samozřejmě, že nevyhodím svoje dítě ven do -10 jenom v tričku, to určitě ne, ale o mikinu míň jim určitě neuškodí a zároveň prostě tím pohybem venku si určitě to tělo prohřejí natolik, aby jim ta zima nebyla.
Takže pohyb u dětí nebo celkově strávit čas na vzduchu venku je pro ně podporou i k tomu, že jejich nebo jakýkoliv pohyb u dítěte podporuje vývoj nervového systému, který vlastně zase společně nebo který vlastně zase ovlivňuje tu naši přirozenou budovanou imunitu. No a otužování jako takové, spousta lidí si myslí, že když řeknete otužování, tak skočíte do lavoru, teda do kádě se studenou vodou a vlastně to je to otužování, ale to není ten princip, ke kterému vy chcete dospět. Otužování je vlastně postupné zvykání si na chlad, kdy vy potřebujete vaše tělo učit reagovat na ty změny, na to, že ta vaše termoregulace má zapnout a nechcete po tom tělu, nebo nechceme ho vystavovat panikaření, ale k tomu, aby si vlastně zvykli, aby si to tělo zvyklo na ten postupný chlad, který vy mu přidáváte. A mimo to samozřejmě to pomáhá naší psychice, protože tím, že zvládáte tělo vystavit nadměrnému chladu, tak si taky obrňujete svoji odolnost vůči stresu. Ono je to úzce propojený a vlastně nám to pomáhá s tím stresem nadále pracovat. No a mimo to samozřejmě otužování jako takové posiluje cévy, učí tělo termoregulaci a podporuje nám obrany schopnost. Otužování jako takové má být vlastně příjemný stres, nemá to být trauma pro tělo, kterému my ho vystavíme. A zase vám stačí pár bodů, nemusíte nutně opravdu skákat do ledové řeky, ale třeba daleko více větrat doma, než jste zvyklí. Vy větráte si na minutku, na dvě a myslíte si, že to stačí, ale doma je furt přetopeno, teďka v měsících, kdy se snažíme mít ten domov teplejší, takže určitě lépe nebo více větrat. Chodit ven v chladu, myšleno, i když je venku zima, i když je tam -5, je to vlastně pro tělo v pohodě, protože to tělo si zvykne. Je to jenom o naší hlavě, že nechceme jít ven, když je -5, protože je tam zima. Já jsem třeba teďka v sobotu, kdy ještě byly ty poslední mrazy, u nás tady přes den bylo -6, nahoře na hřebenu bylo kolem -7 a my jsme šli 11 kilometrů přechod hřebenovky a vlastně to bylo úplně super. Akorát si prostě dáte přes obličej šátek, protože se vám hůř dýchá. Ale to, že vlastně je venku hnusně, je tam zima, je jenom naše nastavení v naší hlavě. Já vlastně mám docela ráda, když je venku zima a když prší a zmoknu a vlastně to tělo s tím umí docela pracovat a mě to docela zvedne i tu pozitivní náladu k tomu fungování dál. Dalším typem, jak podpořit nebo jak se učit otužovat, méně vrstev oblečení. Když ráno chodíte do práce nebo odpoledne z práce nebo jdete prostě i s tím košem, nenavlít se jak eskimák do 10 vrstev, ale na tričko hodím bundu, ano, bude vám teplo, ale zároveň ne takové, abyste se prostě přehřáli a svou termoregulaci zase jenom utlumili. No, další nejlepší tip, jak to vyzkoušet na sobě každý den, začít pomaličku ve sprše. Dáváte si horkou teplou vodu nebo sprchu a postupně ji snižujete její teplotu ke konci sprchy. Stačí pár vteřin. Já teda nepatřím mezi lidi, kteří vyhledávají studenou sprchu, protože mě vadí ten lokální chlad. Já mám radši, když opravdu to tělo ponoříte celé do studené vody, vydržíte, co mozek pustí a pak ven, než prostě lokálně si na sebe stříkáte sem tam někde studenou vodu, to není úplně můj styl. Ale je to nejlepší a nejjednodušší tip, jak začít s otužováním doma pro kohokoliv a vlastně kdykoliv, protože ve vaně nebo ve sprše jsme téměř každý den, skoro všichni. No a úplně ideální je postupně prodlužovat ty časy, které trávíte v tom chladu. Samozřejmě, že na začátek v té studené sprše nebudete stát minutu, není to ani cíl toho, abyste tam tak dlouho vydrželi, ale to, co vám vaše tělo a váš mozek dovolí. Takže začít 10 vteřin, 5 vteřin, kdo jak může a postupně ten čas navyšovat. A co bylo úplně nejlepší v zimě, chodit bosky ve sněhu. Bylo to topový, bohužel teď v bahně už to neskusím, ale chodit bosky ve sněhu je opravdu skvělý mentální jakoby osvěžení. No a co mají pohyb a otužování společného, obojí učí tělo adaptaci,
a tím si vlastně zvyká na nějaký ten proces toho budování si té imunity. Obojí posiluje odolnost nejen imunitní, ale i psychickou a obojí funguje při pravidelnosti. Není to opravdu o tom, že si jednou zajdete na túru nebo že si jednou dáte studenou sprchu, ale klíčem k úspěchu je prostě pravidelnost a nějaký svůj rituál k tomu, abyste vlastně podpořili tu imunitu takhle plynule. Naše imunita bohužel není pilulka, kterou si umíte koupit v lékárně, ale je to proces, na kterém je potřeba soustavně pracovat všemi tedy těmi částmi, které už holky zmiňovaly nebo budou zmiňovat. A to je asi klíč k úspěchu jako takovému. Takže za mě všechno a doufám, že informace byly dostačující. Já děkuji, Domy. Já jsem si právě vrátila do svého období, kdy jsem se 180 dní v kuse každý den otužovala studenou sprchou. Bylo to naprosto skvělý. Doufám, že se budu schopná k tomu jednou vrátit. Tady bych jenom k těm tvým procházkám a tomu, co ty lidi mohou zařazovat, chtěla jenom říct, že pokud úplně začínáte, tak je třeba super, když máte sedavý zaměstnání, si i párkrát během toho dne jenom jakoby vstát ze židle, protáhnout se. Můžou to být opravdu malý chvilky, který ve výsledku vlastně udělají velký výsledek, protože když budete jenom 8 hodin v kuse sedět a pak si dáte těch svých třeba 20 minut, tak to nemusí mít až takový efekt, jako když jste schopný během toho dne se vícekrát jakoby zvednout někam jít, protože ta lymfa, jak říkala Domča, která nemá tu svoji pumpu, nesedí celý den, jakoby nestojí to tam, ale vy to v průběhu toho dne několikrát vlastně jste schopný trošičku otočit a rozproudit. A potom jenom ještě poznámka k pohybu. Taky netřeba to úplně přehánět, protože to, co říkala Stefi, nějaká regenerace, spánek a to, co probíhají ty opravné procesy v tom těle, tak když budeme zase mega přetrénovaný, nebudeme dostatečně odpočívat a regenerovat, tak ta imunita taky vlastně nemá z čeho brát. Takže není dobrý prostě žádný extrém ani na tu stranu, že celý den jenom sedíme a nebo naopak tam každý den běžíme prostě 10 kilometrů a ještě to prokládáme silovým tréninkem. Ano, někdo na tom může být zvyklý, ale uregenerovat potom takovouhle obrovskou zátěž a fungovat imunitně a všechno není taky úplně jednoduchý, takže jenom, že žádný extrém tady v tom není dobrý. Tak a teď se dostáváme k tématu, který teda si vezmu na starosti já, a to je aromaterapie jako taková. Je to teda používání esenciálních olejů, ať už difuzí, anebo aplikací na pokožku. Na začátek je potřeba říct, že někdo to vnímá opravdu jenom jako vonavý lahvičky, ale my, co se v tom hrabeme trošku podrobnějc, tak se vlastně dostáváme k tomu, že jsou to opravdu jako účinné složky těch esenciálních olejů. Ty esenciální oleje slouží jako takzvaný signální molekuly. To jsem našla dneska, tady to slovní spojení, znám ho teda, ale moc se mi líbilo. Abyste ho pochopili v tom pravém slova smyslu. Oni vlastně v tom těle dokážou poslat informaci od někud někam, co se má vlastně stát. A přesně takhle fungují i třeba léčiva a další naše i tělu vlastní látky, jako jsou hormony, jako jsou různý enzymy a podobně. Takže ty oleje opravdu fungují na fyziologické úrovni, že nesou informaci od někud někam a komunikují vlastně s receptorama, takže to naše tělo je v různých částech nebo respektive úplně všude pokrytý různýma typama receptorů a ty oleje na ně dokážou působit a dokážou tak ovlivňovat náš nejenom nervový systém, ale i imunitní systém a to všechno, o čem jsme tady dneska mluvili. Hlavním biologickýma cestama, teda jak ty oleje působí, je ta aromatická, to je vlastně ta inhalace jako taková. Může to být přímá inhalace, difuzování, inhalace třeba z inhalační tyčinky a tam to může působit zase na nějakých 2 úrovních a to je na ose, co zmiňovala Stefi, což je vlastně čichovej nerv rovnou vlastně cestou do mozku, ovlivňování našeho limbického systému a potažmo emocí a zároveň, když se to dostává do těch našich dýchacích cest, tak oni mají celkem velkou plochu,
Takže takový to akutní působení, když si představíte, že se nadechnete nějakého oleje, třeba eukalyptového nebo něčeho, co si dáte do té inhalační tyčinky při rýmě, tak se to rovnou vlastně dostává i do těch plic a máte pocit takového toho většího jakoby nádechu, protože to rovnou působí i tady na té úrovni, nejenom na té mentální a nervový, ale rovnou i takhle vlastně. Tady koukám nějaká jenom dotaz, když tak koukni Kačí potom do chatu, prosím. Aha. Tak a druhá aplikace je teda přes pokožku a ta pokožka, jak jsme si říkali, dělá nějakou bariérovou imunitu, ale má nějaké svoje chemické složení, který je na povrchu vlastně na bázi tuku a proto je důležitý ten esenciální olej třeba ředit nebo mu pomoct nějakým nosičem, aby se dostal přes tu bariéru té pokožky a uvolňoval se potom v tom těle postupně. Tam vlastně potom zase to dělíme na takový malinký jakoby dva poddruhy a to je to, že to působí v místě té aplikace, protože to rovnou ovlivní třeba roztažení cév, prokrvení, to si můžete představit, když si namažete třeba nějaký chladivý mazání třeba na nohy, který obsahuje třeba peppermint, tak cítíte takovou tu okamžitou buď úlevu, nebo ten okamžitý účinek v tom místě, kde jste si to namazali. A pak je další stupeň a to je, že některé ty molekuly pronikají vlastně přes cévní řečiště do toho našeho těla a tam pak právě spouští postupně ty procesy, kde právě třeba cílíme na tu imunitu, protože na tu imunitu tady díky těm esenciálním olejům můžeme vlastně cílit všema tady těma cestama, které jsem zmínila, a to právě naladěním psychiky, zlepšením spánku a zároveň taky ovlivňování těch imunitních buněk jako takových přes tu aplikaci na kůži a oni dokáží potom vlastně regulovat tu naši imunitní odpověď těma svýma účinnýma složkama, který v sobě mají. Tak já jsem si tady k tomu taky napsala poznámky, tak si tady jenom taky do toho s odpuštěním kouknu, abych na něco nezapomněla. Pardon, no tak teď jsem se ale úplně ztratila. Tak a poslední jenom věc k tomu, že ten imunitní systém díky vlastně tomu fungování těch olejů dostává několik impulzů. A ty impulzy přicházejí jak ze zhora, protože celé naše tělo vlastně řídí mozek, řídí ho nějaký regulační mechanismy, ať už hormonální nebo co se vyplavujou, a potom taky přes tu krev, takže to tělo vlastně dostává díky té dvojí aplikaci, kterou tady u těch esenciálních olejů zmiňujeme, že je stěžejní právě proto, že my pokrýváme ten signál tomu mozku, co má to tělo dělat, a zároveň ta molekula přichází tou krví k tomu orgánu, který je zodpovědný za tu imunitu a dává mu vlastně ten signál i z druhé strany, aby zapnul svoje fungování. A ty oleje potom jsou různý, působí různým mechanismem, ne každý vlastně na tu imunitu působí stejně, některý můžeme využít právě v té akutní fázi té imunity a můžeme nastartovat vlastně takovou tu rychlou imunitní odpověď, když nám není dobře, něco na nás leze, potřebujeme třeba zacílit, já nevím, v krku někde, kde se začíná něco dít, nebo v celém tom těle, aby ta imunita se okamžitě teďka aktivovala, a zároveň dokážou ty oleje některého jiného typu regulovat tu imunitu, aby ta imunitní odpověď byla adekvátní. To, co jsem říkala vlastně na začátku, že naším cílem je vlastně zregulovaná imunita. A dalším, co bych zmínila, působení esenciálních olejů na naše tělo je to, že vy dokážete vlastně z účinku jednoho oleje benefitovat na několika úrovních, a to třeba na úrovni spánku, stresu, imunity, že ten jeden olej vlastně má tak širokospektrální jako využití pro to tělo, že neznám asi jako jinou věc, která by dokázala takhle
komplexně, když se bavíme o nějakým jako doplňku našeho životního stylu nebo nějakého doplňku stravy nebo čehokoliv jiného, tak ten olej je opravdu jako jeden, který dokáže pokrýt všechny tadyhle ty oblasti a zacílit na to všechno. Takže to je k tomu difuzování a používání esenciálních olejů. Další, nebo teda poslední ještě zmínka toho, co já na tom mám moc ráda, je to, že dokáže obcházet to vnitřní prostředí. Chápejte to tak, že ano, můžeme esenciální oleje používat i vnitřně, dělá se to, ale je vlastně výhoda toho, že se dají používat i zvenku, protože dokážete pokrýt další cestu aplikace, jak podpořit vaši imunitu, a to nejenom jakoby jídlem dovnitř, doplňkem stravy dovnitř, to, co vlastně třeba při té nemoci všechno do sebe musíte dát, tak tohle je jedna z věcí, kterou vlastně dáváte zvenku a to tělo nezatěžujete další věcí, která přichází dovnitř do vašeho trávení a do vašeho vnitřního systému. A když už jsme teda pokryli stravu, doplňky, už dobře spíme, máme vyřešený oxidativní stres, hýbeme se, otužujeme se a děláme všechno správně, podporujeme tělo aromaterapií, tak bychom si taky měli říct, čemu je dobrý se v tom našem fungování vyhnout, aby nám to nekazilo ty výsledky, kterými si tadyhle s tím vším snažíme dosáhnout. A k tomu nám něco řekne Péťa. Ahoj, já vás zdravím, krásný večer. Já asi tímhletím tématem začnu tím, jak já jsem vlastně přišla k nějaký, dejme tomu, low tox domácnosti a nebo jak jsem začala vlastně nad tímhletím přemýšlet jinak. V podstatě mě k tomu, jak už k plnověcem, přivedli děti, respektive můj starší syn, když se narodil, tak když jsem viděla, jak vlastně se plazí nebo leze po té podlaze a teď on se radostí se chodil k balkonovým dveřím a teď si tam furt dával jako tu pusinku a to. Tak tu chvíli mi jako došlo, čím já doma jako uklízím, jo. Mě to v životě nikdy jako nenapadlo, protože prostě klasický jako čističe, který se vždycky jako používali u nás doma, vyrůstala jsem v tom a nikdy jsem to neměla za nic jako špatného a taková ta dneska už pro mě hnusná chemická jako vůně byla pro mě standardem jako čistoty a uklizený domácnosti, jo. A vlastně to byl takový ten prvotní jako impuls, kdy jsem nad tím začala přemýšlet jako jinak, zjišťovat si nějaké věci a vlastně jsem si tím i uvědomila, že tím kazím imunitu nejenom jemu, tomu svýmu synovi, ale vlastně celý svý rodině, protože v domácnosti trávíme prostě plno času. A to, co máme my doma, tak nám hrozně tu imunitu ovlivňuje. Paradoxně víc než to, co je venku, co se třeba týká vzduchu a podobně. Každopádně, proč to takhle vlastně jako funguje, nebo proč dokáže nějaká jako chemie nám narušit tu imunitu, tak naše tělo má vlastní detoxikační systém. Konkrétně to jsou játra, ledviny, plíce a dokonce i kůže. A většinu vlastně látek to tělo, tyhle ty orgány zvládnou nějakým způsobem jako zpracovat. Může potom ale být problém, nebo vzniká problém ve chvíli, kdy těch látek je hodně. Uděláme si takový jako chemický koktejl, nebo jak to jako nazvat. Protože já, když jsem se tenkrát podívala ve své domácnosti, co vlastně všechno mám, jaký čističe mám jako na koupelnu, na záchod, na podlahu, na okna, co mám v šuplíku prostě jako za kosmetiku, jakou kosmetiku používám na toho svýho jako malýho, tak mi bylo z toho docela jako ousko, protože oni, když použijeme jednotlivý ty látky, které jsou třeba v těch krémech, čističích a podobně, ono nám to úplně uškodit jako nemusí, ale když se to dá všechno dohromady, tak je to fakt jako šílený koktejl, který s tou imunitou může hodně zamávat. Já jsem si našla i takový pro mě jako zajímavý fakt, kdy průměrná žena denně použije 12 až 16 kosmetických produktů.
vlastně od rána, od zubní pasty po nějaké líčení až třeba po večerní sprchu, umytí vlasu a tyhle ty produkty, nebo všechny ty produkty, které vlastně použijeme, můžou obsahovat 150 až 300 různých chemických nějakých jako složek. A to všechno my vlastně skrz kůži, skrz vlastně dýchací cesty dostáváme do těla. Takže tam tímhletím tu imunitu můžeme fakt ovlivnit, myslím si, jako ve velkém měřítku. A jak to třeba funguje u těch vůní, protože třeba svíčky nebo nějaký osvěžovače vzduchu, tak nejenom, že obsahují vyloženě nějaké jako látky, ale jak vlastně nás to může ovlivnit přes ten nos, přes kůži, nám je to možná asi jasný, že tam vlastně přes tu pokožku se nám to dostane až do krevního oběhu. Všechny ty látky, které jsou obsaženy v jednotlivých těch přípravcích, které používáme. Ale co se týká toho, co dýcháme, tak vlastně veškerý ty vůně, co cítíme, co vnímáme, tak jde přes čichový nerv do našeho limbického systému. Ten je vlastně uložený v mozku. A pokud my vdechujeme nějaký silný syntetický parfemace, tak mozek dostává vlastně impuls, takový signál, že tenhle ten podnět je pro to tělo hodně dráždivý a dává tomu tělu zpátky zase vědět, že má to tělo reagovat vlastně jako ve stresu. A stres už mám pocit, že to tady zaznělo, těch informací tady bylo hodně, tak stres samozřejmě taky snižuje tu imunitu a náš imunitní systém, tak se to tam podepisuje. Proč vlastně tyhle ty věci jako nepoužívat, to, že to je zátěž pro naše tělo, tak je asi jasný, ale co to může způsobit, tak můžou to být podrážděné vlastně dýchací cesty, může to ovlivnit dokonce i hormonální jako systém, přetěžují tyhle ty vlastně chemické složky, přetěžují náš nervový systém, což může mít za následky třeba bolesti hlavy, podráždění nebo únavu. Já vím, že když jsem v minulosti šurovala koupelnu savem a tady těma podobnýma hroznýma věcma, tak vždycky mě potom jako bolela ta hlava a štípaly mě ty oči a nikdy jsem tomu nepřikládala jako nějaký větší význam, že by to bylo něco jako nechci říkat nenormálního, zvláštního, ale spíš jsem si neuvědomila, že by to šlo dělat nějakým způsobem jako jinak. Jinak, jak to nahradit? Já bych vám tady chtěla i předat vlastně to, jak já jsem to měnila. Určitě jsem nešla ze dne na den a všechno jsem doma jako nevyházela. Dělala jsem postupný malý kroky, který jsem prostě, vzala jsem si třeba šuplík s něčím, nějakou skřínku a začala jsem fakt takhle jako jednotlivě. Vyměnila jsem třeba prací gel, určitě je dobrý, co se týká nějakých pracích prostředků, tak používat opravdu ty šetrné, bez nějakých parfemací a dalších jako věcí, nějakých těch syntetických složek, protože je potřeba si uvědomit, že vlastně oblečení máme na sobě 24 hodin denně a přes to oblečení se nám všechno do té kůže a dál do těla může dostat. Co já osobně vnímám jako hodně problematický jako domácí jako prostředek, tak jsou aviváže. Já už dneska okolo toho nemůžu ani jako projít. Opět se to dostává prostě přes tu kůži do toho těla a může to podráždit tu pokožku, můžou být nějaký jako zarudnutí, ekzémy a další věci. Čím to jde ale krásně nahradit. Když máte sušičku, tak jde esenciální oleje nakapat vlastně na takový ty vlněný koule. Já třeba sušičku nemám, možná si jednou dočkám, ale můžu doporučit i pro tyhle ty případy vlastně takovou jako jednoduchou aviváž, kdy stačí bílej ocet, nemusíte se bát, že by to potom bílém octu smrdělo, naopak to změkčí to prádlo a když se přidají vlastně esenciální oleje, já mám asi nejradši levanduly nebo peppermint, ty jsou za mě hrozně jako svěží, tak vám to prádlo bude krásně jako vonět. Na ten úklid se dá opravdu použít plno věcí a jdou nahradit i za mě mnohem levnější formou, než co si koupíte vlastně v obchodě.
můj základ pro ten úklid, pro tu domácnost je jedlá soda, kyselina citronová, bílej ocet a vlastně univerzální čistič. Konkrétně teda Thieves, který používám jako na všechno a všechno si s ním vyrobím a pak už kombinujete jenom ty jednotlivý esenciální oleje pro ten daný efekt pro kuchyň, jako odmaštění nějaké jako linky, varné desky a podobně. Taky skvělý citron, zase naopak, když k tomu přidáte Thieves, Purification, tea tričko, tak s tím krásně jako vyčistíte koupelnu, aniž byste tam měli vlastně nějakou jako bakterii nebo chytali se vám v té vlhkosti plísně. Takže jde s tím opravdu jako kouzlit a můžete to jednoduše takhle jako nahrazovat krok po kroku, kdy já jako třeba poslední věc jsem přicházela k nějakým kosmetickým produktům. První jsem si takhle jako upravila tu domácnost. Zjistila jsem, že mi to vyhovuje a tak jsem přicházela dál a já třeba miluju šlehaný bambucký máslo místo pleťového krému nebo tělového krému. Já to používám i teda jako na obličej. A je to úplně jako hrozně jednoduchý a maže se s tím celá vlastně jako rodina. Skvělí jsou i třeba báze, sprchový gely, vlastně šampóny, který si můžete koupit čistý, můžete si tam přidat ty esenciální oleje, nebo opravdu se zaměřit na ty produkty, které jsou opravdu bez těch chemických složek. Já, co bych tady chtěla ještě jako poslední věc vypíchnout, tak je pár vlastně nějakých složek, na který já jsem třeba koukala, když jsem měnila tu domácnost. Tak určitě je dobrý sledovat na těch etiketách, jestli tam je složka, která je označená parfém nebo fragrance, kdy vlastně je to takový smutný, ale pod ten název se dá schovat, respektive výrobci můžou schovat až jako tisíce škodlivých látek, které nemusí rozepisovat na té etiketě, protože jim to žádný zákon vlastně jako neudává a můžou být pod tím schovaný úplně jako věci, které nechceme do sebe dostávat a ničit si tím tu imunitu. Možná bych vypíchla ještě parabeny, jsou to vlastně jako konzervanty, ale ty třeba můžou ovlivňovat náš jako hormonální systém, vtaláty, které opět můžou narušovat tu hormonální rovnováhu, anebo sulfáty, to jsou takový ty pěnidla, kdy vlastně to dává ten efekt šampónům a sprchovým gelům, kdy narušují kožní bariéru, vysušují, dráždí tu pokožku. A u chemických vlastně nějakých jako prostředků nebo čistících prostředků bych si určitě dala pozor na chlor a chlornany, který velmi dráždí dýchací cesty. Sice jsou jako hodně dezinfekční, ale ty dýchací cesty nám asi úplně nepoděkujou. Amoniak, ten dokáže dráždit parádně oči a plíce a ty syntetické vůně, které už jsem tady zmiňovala v rámci nějakých osvěžovačů u vůní a podobně. Takže to je asi takhle shrnutí za mě a děkuju. Tak skvělý, Peťo. Já jsem ráda, že jsi nakonec zmínila ještě tu hormonální rovnováhu, protože to je třeba jeden z důvodů, proč jsem já měnila úklidové prostředky a proč jsem se zamýšlela, co si na to tělo dávám. A vzhledem k tomu, že tady v tom světě, kde se řeší imunita dětí, i naše imunita a takhle se pohybují převážně ženy, tak mi přijde to jako skvělé zamyšlení tomu, co na to svoje tělo dáváme a co všechno a jakým způsobem ho ovlivňuje, protože spousta i takových těch nálad, pupínků na obličeji, různých nedokonalostí může být způsobený právě hormonální nerovnováhou, kterou si můžeme rozhazovat nějakým takovýmhle způsobem, který ty si tady zmínila. Sice to úplně nesouvisí přímo s tou imunitou, ale chtěla jsem to zmínit, protože je tady jako většina žen a je dobrý i tady na to se podívat. Tak a teď bych ráda předala teda ještě slovo Kátě, která nám uzavře dnešní webinář a řekne nám něco ještě ze svého pohledu na tohleto všechno a jak se tohleto všechno vlastně dá řešit.
Děkuju za slovo. Já vás taky zdravím, i když jsem tady do toho několikrát skočila, což je často mým zvykem skákat do řeči. Ale nechci to úplně prodlužovat, protože samotný téma imunita nešlo udělat na 30 minut. Každopádně holky zmínily strašně moc aspektů, strašně moc věcí, co k té imunitě rozhodně patří. A je to prostě o souvislostech. Nikdy to nevyřeší člověk jednou tabletkou, jednou kapkou. Nikdy to takhle není a nikdy to takhle nebude. Vždycky je třeba se na to kouknout ze širšího spektra. A ať už to jsou doplňky, ať už je to jídlo, ať už je to nějaký odtužování, tak nějaký emocionální balanc. Jo, je to o tom, že v dnešní době je ten svět prostě strašně rychlej a myslím si, že strašně z nás si neuvědomuje, jak moc pro nás vlastně rychlej je. A přesně i to, o čem mluvila Peťula, té chemie je čím dál tím víc. A ta chemie prostě není jenom u nás doma, ale z těch našich domovů ji nějakým způsobem splachujeme i do té vody a dostává se pak zase zpátky, třeba do toho jídla. A není to tady nějaký zamýšlení od EZO, jako mámy. Já jsem člověk, který doma esenciální oleje používám doma non-toxic domácnost nějakým způsobem. Snažím se i zaměňovat věci, jako je kosmetika, ale furt mám barvený vlasy, furt mám umělý nehty a jen tak se tady těch věcí úplně nevzdám, takže i tady v tom si myslím, že je strašně důležitý najít nějaký balans. Každopádně jsem úplně odbočila od toho, co jsem chtěla říct. To, co jsme se tady dneska bavili, je prostě o souvislostech, ale existuje jedna věc, pod kterou se myslím si, že podepíšeme úplně všechny, a to je prostě startovací sada. A nechci tady znít jako hrstfuks, já ji tady mám, protože jsem si tady i něco fotila odpoledne. A tady ta krabice je schopná opravdu pokrýt minimálně 70% těch věcí, o kterých jsme se tady dneska bavili, protože je schopná pomoct s tím spánkem, je schopná pomoct s tou imunitou, a je schopná pomoct s tou hlavou, ve finále je schopná pomoct i s tím hormonálním systémem. Těch olejů, který v ní jsou, je 12 a každý z nich má nějakou systémovou afinitu. To je teď nový dvousloví, který budu často používat. Je to přesně to, co říkala Baruš. Ani jeden z těch olejů nefunguje jenom na jednu konkrétní věc, ale vždycky má mnohem širší pokrytí. A když si budeme chtít namazat nějaký esenciální olej na bolest hlavy, tak on nejde jenom po té bolesti. On najde v těle tu příčinu. Proto zabere, proto funguje. A je to krabice, která změnila několik životů a několik uvědomění si, ať už to je Peťula, která zjistila, že vlastně nemůže doma utírat sklosavem. Stejně takhle jsem to prostě dělala já. Ty oleje nám tady zafungovaly na spánek, neřešili jsme imunitu, ale zároveň jsme zjistili, že řešíme imunitu a v mém případě třeba i emoce. A taky jsem byla přesně ten typ člověka, který doma uklízel, takže jsem nejlépe měla takhle zavřený nos, protože ta chemka v té koupelně byla prostě třeba, aby mi všechen ten bordel odešel a zjistila jsem, že to jde prostě jinak. Nechci to dál rozpitvávat, já bych se úplně rozkecala, protože mám přesně ten vibík, který to umožňuje. A každopádně, kdokoliv z vás by chtěl bližší informace o té sadě, co v té sadě je, určitě se nebojte napsat tomu, kdo vás na ten webinář pozval. Máme vypracované skvělé e-booky, spoustu materiálů, jak jste si dneska mohli všimnout. Jdeme do hloubky. Není to jenom o tom, že sdílíme něco, co nějakým způsobem hezky vypadá, ale opravdu se o tom zajímáme. A nejde to vždycky na těch sociálních sítích předat tak, aby jsme to vlastně všechno stihli. Vlastně ani dneska jsme nebyli schopni stihnout všechno, co bychom vám chtěli předat. Každopádně budeme rádi, když se nám ozvěte a budeme vám moc třeba změnit ten váš život. Nebudete první a věřím tomu, že ani poslední. Takže za mě takovýhle závěr. Ok, já vám strašně moc děkuju, bylo to skvělý, strašně fajn jste se poslouchali, i když vím, že běží Survivor a moc se na něj těším, tak vlastně mi to ani nevadilo tady být. A máme tady třeba někoho, kdo by se chtěl něco zeptat, konkrétně hned teď tady? Klidně jenom do chatu. Jo, a víš, na co jsme kameru. Víš, na co ano, jsme na zapomněli? začátku to říct.
teď mi to taky došlo, když chtěli jsem jsme vyslovila tu říct, otázku. že pokud máte nějakou tu oblast, která vás nejvíc zaujala, tak budeme rádi, když teď ještě zapnete svou interakci aspoň na pár minut a napíšete nám do chatu vlastně, která ta oblast toho zdraví, toho budování té imunity vás třeba nejvíc zaujala nebo překvapila, nebo o který jste vlastně vůbec nevěděli, že to taky třeba ovlivňuje tu imunitu nebo něco, tak budeme rádi, když ještě nám napíšete teď tady do chatu, aby jsme třeba i my věděli v rámci našich sociálních sítí, co vás třeba zajímá a čemu se máme pověnovat a který ty témata třeba nejsou pro ty lidi až tolik probádaný a kde ty edukace je třeba míň a můžeme vám ji zase potom třeba ještě přinést. A jenom Přesně tak, a vy co... Promiň, Pardon, co se tu dělá. Jenom vy, co koukáte ze záznamu, určitě můžete napsat zpětně do zprávy. A my vám slibujeme, že když nadbíráme více konkrétních odpovědí, tak určitě se na to zaměříme a předáme vám to buď to v dalším webináři nebo na našich sociálních sítích. Jo, přesně tak. A já jsem jenom chtěla ještě ke krabici zázraků dodat to, že dneska, jak jste mohli vidět, Káťa to taky říkala, že nejsme schopní třeba i jenom jedno to téma pojmout do nějaký rozumné doby, tak i proto vlastně je ta startovací sada, protože je těžký vybrat na začátek asi nějaký ideální start, ale naštěstí to někdo už udělal za nás a tu krabici natypoval takovým způsobem, aby byla naprosto jednoduše použitelná pro každýho, ať máte děti, ať nemáte děti, ať řešíte prostě naprosto cokoliv. Rádi říkáme třeba i domácí lékárnička, protože je to opravdu postavený tak, že z toho uděláte úplně cokoliv a nemusíte přemýšlet nad dalšíma věcma, co je potřeba si třeba pořídit nebo jak se vlastně do té aromaterapie ponořit. Je to vlastně už hotový, zajetý systém na začátek úplně každého člověka. Přesně tak. Tak, máme tam nějaký ty komentáře, podle mě nic. Nic tam není, počkáme si, ono to přijde, jako vždycky. Jako vždycky. Každopádně děkujeme za váš čas, protáhli jsme to, ale myslím si, že co se týká tématu imunita, tak je to prostě třeba. Mějte se krásně a zase se uvidíme.